Když se 25letá Linda Skvarnaová ztratila v Grand Canyonu, její vysněná dovolená se změnila v boj o holý život. Začala jsem propadat panice a přestávala rozumně uvažovat. Je tu někdo! Bylo to opravdu děsivé. Víc než 20 dnů musela bojovat s hladem, dehydratací a extrémními podmínkami v zoufalé snaze udržet se naživu. Vzpomínám si, že jsem si říkala, že kdybych mohla umřít ve spánku, byla by to ta nejkrásnější smrt. Česká televize uvádí Přežít. Výlet do pekelného kaňonu. Halo! Pomoc! Události v tomto filmu se odehrály v průběhu 3 týdnů v Grand Canyonu v Arizoně. Toto je pravdivý příběh. Letá Linda Skvarnaová se připravovala na dlouhý výlet automobilem, který chce podniknout úplně sama. Vzala jsem si v práci 3 týdny dovolené. Brala jsem to trochu jako útěk, jako možnost uniknout na čas stresům každodenního života. Linda pracovala jako zdravotní sestra v Pittsburghu a teď se chystala na dlouhou cestu napříč Amerikou, kterou chtěla uspokojit svoji touhu po dobrodružství. V té době jsem byla tak trochu rebelka a na všechno jsem musela mít svůj vlastní názor. Když jste mladí a je vám 25, svět se nezdá nijak nebezpečný. Chtěla jsem pořádně poznat Ameriku. Měla jsem v plánu jet každý den 6 až 8 hodin autem, pak si najít tábořiště, postavit stan, přespat a druhý den časně z rána vyrazit dál. Pozor! Přines! Aby měla Linda během cestování společnost, vzala si sebou svého nejlepšího přítele, malého psíka Coco Gina. Tamhle! Byl to můj první zvířecí mazlíček. Měla jsem ho od štěněte. Vázalo nás silné pouto. Byl tak trochu jako moje dítě. První den. Linda strávila 2 týdny na cestě, během níž urazila přes 3000 kilometrů napříč celými Spojenými státy. Dovolenou chtěla završit pěším výletem do majestátního Grand Canyonu. Bylo to jedno z míst, která jsem vždy chtěla navštívit, protože patří k přírodním zázrakům světa. Grand Canyon je známou velkolepou turistickou atrakcí a oblíbeným místem pěších výletů. Tak pojď. Než Linda zamířila do Canyonu, zastavila se v místním obchodě, aby koupila pohlednice a napsala rodině, že je v pořádku. Na jedné z pohlednic jsem uviděla vodopády a napadlo mě, že bych se k nim ráda podívala. Ale nevěděla jsem, z jakého místa se k nim má vyrazit, ani jak náročná ta cesta je. Pořádají se nějaké skupinové výpravy s průvodcem k vodopádům? S průvodcem ne. Vyjeďte nahoru na kopec, kde je tábořiště, odtamtud se můžete spustit dolů do vesnice Supaj a tam jsou ty vodopády. To zní skvěle, díky. Napsala jsem pár pohlednic. Vzpomínám si, že jednu jsem poslala svému bratrovi a švagrové. Aby se Linda s Coco Ginem dostala k vodopádům, musela nejprve dojet na parkoviště, kde začíná trasa pěší túry. Nevěděla jsem, že mi jízda bude trvat tak dlouho. Bylo to asi 55 kilometrů.
A většinou jsem jela po prašných cestách, takže mi trvalo několik hodin, než jsem dorazila na vrcholek kopce. Na výchozí místo přijela kolem poledne, tedy příliš pozdě, aby se vydala na cestu. Přesto odhodlaně vyrazila do údolí. Tak poběž honem! Ohromilo mě, jaké je to tam všechno obrovské. Připadala jsem si jako trpaslík. K vodopádům poblíž indiánské vesnice Supai, kde chtěla Linda přenocovat, je to něco přes 12 kilometrů. Druhý den měla v plánu vrátit se k autu. Kvůli velkému horku kráčela pomalu. Po několika kilometrech však nebylo moc dobře vidět, kudy vede cesta. Uprostřed odpoledne bylo zřejmé, že ji od vesnice Supai dělí ještě mnoho kilometrů. Zaslechla jsem za sebou nějaké zvuky a když jsem se ohlédla, pochopila jsem, že je to stezka pro muly. Předtím jsem si přečetla něco o tom, jak se na hřbetech těchto zvířat dopravuje do indiánské rezervace veškerá pošta a potraviny. Pes začal štěkat a z toho jsem měla trochu obavy, protože jsem věděla, že se nacházíme na indiánském území a nechtěla jsem vyvolat žádný konflikt. Proto jsem Koka chytila a nechali jsme je projet. Blížil se večer. Cesta se ale zdála nekonečná. Během chůze jsem si všimla, že slunce začíná klesat k obzoru. Světla ubývalo a Linda si uvědomila, že se za každou cenu musí dostat před setměním do indiánské vesnice. Když přišla na konec stezky, byla tam cedule. Odtamtud se můžete spustit dolů do vesnice Supai. Nebylo ale jasné, kam ukazuje. Nevěděla jsem, jestli mám jít doprava nebo doleva. Jedna cesta vede k vodopádům a do bezpečí indiánské vesnice. Druhá míří do nekonečné divočiny Grand Canyonu. Nakonec jsem se rozhodla jít doprava. Linda se domnívala, že míří k vesnici a vydala se s Coco Ginnem na pochod. Ale ani po další hodině chůze však nikde nebyly patrné známky života. Tou dobou jsem měla pocit, že bych už měla být docela blízko. Koko! Noc se blížila a Linda věděla, že už nemá dost času, aby se vrátila na rozcestí a zkusila jít doleva. Nezbývalo, než pokračovat dál. Pokud by nedorazila do tmy do indiánské vesnice, musela by přenocovat v pustině. Kvůli vysokým skalním stěnám padá tma v kaňonu velice rychle. Takže jsem věděla, že zanedlouho bude naprostá tma a neuvidím ani na krok. Nezbývalo mi, než jít dál. Slunce zapadalo a v tu chvíli byla mým největším problémem blížící se tma. Lindina krosna váží přes 10 kilogramů a zpomaluje ji v chůzi.
Věděla jsem, že bez ní by se mi šlo rychleji, protože mě na zádech začínala pořádně tížit. Odložit krosnu by však znamenalo zbavit se spacího pytle, jídla a jediné vody, kterou sebou měla. Věděla jsem, že bez ní mi zbudou jen šaty, co mám na sobě, a pár věcí v kabele přes rameno. Linda neměla s pobytem v divočině žádné zkušenosti a rozhodla se krosnu odložit. Říkala jsem si, že se druhý den ráno pro ně můžu vrátit. Tak pojď, Koko. V tu chvíli pro mě bylo nejdůležitější dorazit do indiánské vesnice a dostat se před setměním do bezpečí. S přicházející nocí se z Lindy a Coco Gina staly jen dvě nepatrné tečky na dně rozlehlého kanionu. Je tu někdo? Byla jsem naprosto vyděšená, protože padala tma a já jsem vůbec nebyla tam, kde jsem měla být. A tehdy mi došlo, že asi nejsem na správné cestě. Světla ubývalo a Linda už ani nebyla schopná najít cestu zpátky ke krosně. Člověk začne přemýšlet o nejhorších věcech, které by se mohly stát. A přemůže ho strach. Je tu někdo? Pomoc! Pomoc! První noc byla hrozná, měla jsem obrovský strach. Nic jsem neviděla. Kromě hvězd na obloze tam samozřejmě nebylo žádné jiné světlo. Teplota na dně kanionu prudce klesla. Linda neměla nic, čím by se chránila před chladem. V krosně jsem měla všechno. Spací pytel, veškeré jídlo i vodu. Bylo zcela vyloučeno, aby v naprosté tmě, která ji obklopuje, odloženou krosnu našla. Bez ní jsem neměla nic, čím bych se chránila před živly. Nic, co by mi pomohlo přečkat noc. Jediným zdrojem útěchy jí byl její nejlepší kamarád Coco Gin. Coco Gin byl pořád se mnou. Byla jsem za to vděčná, protože jsme se k sobě mohli tisknout a on mě hřál. Chvílemi jsem plakala, pak jsem se zase utěšila a tak to šlo celou noc. Brečela jsem ze strachu a protože jsem nevěděla, co se mnou bude. Druhý den. Když druhý den ráno vyšlo slunce, nevěděla jsem, kde jsme, protože jsem den předtím chodila sem a tam. Přestala jsem se orientovat. Během noci Linda sešla ze stezky a v nepřehledném terénu Grand Canyonu přišla o svou krosnu. Ocitla se bez jakékoliv pomoci uprostřed pustiny, která se rozkládá na 5000 kilometrech čtverečních. Pojď. Linda neměla jinou možnost, než hledat stezku, která by ji dovedla zpátky ke krosně a ven z kanionu do bezpečí. Kráčela jsem po různých stezkách, které ale nikam nevedly. Je těžké rozhlédnout se tam dole do dálky, protože všude kolem je spousta postranních kanionů a skalních stěn, takže si připadáte jako laboratorní myš v bludišti. Doufala jsem, že někoho uvidím, ale nic takového se nestalo. Nebo že třeba zahlédnu nízkoletící letadlo, ale žádné tam nebylo. Jediné, co při dlouhých hodinách pochodu viděla, byla nekonečná, monotónní a vyprahlá krajina kanionu. Pořád jsem volala a křičela, protože jsem doufala, že mě někdo uslyší.
Zvlášť v kaňonu, protože mezi skalami se zvuk nese hodně daleko. Pomozte mi někdo! Odpoledne vystoupala teplota v kaňonu nad 40 stupňů. Linda ani její pes se za posledních 24 hodin nenapili ani kapky vody. Vzpomínám si, že mi bylo hrozné horko. Měla jsem strašnou žízeň, ale neměla jsem nic k jídlu ani k pití. Ústa jsem měla úplně vyschlá. V takovýchto podmínkách by měl člověk vypít za den asi 7 litrů vody. Jako zdravotní sestře mi bylo jasné, že potřebuju vodu, protože bez ní v žádném případě nepřežiju. Věděla jsem, že bez jídla nějakou dobu přežít dokážu. Ale voda byla nezbytná, protože na dně kaňonu jsou přes den vysoké teploty. Myslím, že v tu chvíli jsem dostala skutečný strach. Koko! Pojď. Myslím, že kdybych tam byla úplně sama bez psa, asi bych se nervově zhroutila. Jsi unavený? Já tedy ano. Povídala jsem si s ním. Říkala jsem mu, Koko, mrzí mě, že jsem tě do toho dostala, ale najdeme cestu zpátky. Snažila jsem se nepropadat zoufalství. S přicházejícím večerem si však Linda uvědomila, že jsou s Koko Ginnem zcela ztraceni v nekonečné pustině. Věděla jsem, že mě čeká další noc venku. Pomozte mi někdo! Myslím, že druhá noc pro mě byla o něco těžší než ta první, protože tehdy jsem si uvědomila, že moje situace je opravdu vážná. Nedělala jsem si velké naděje, že se mi podaří najít cestu zpátky. Spíš jsem si říkala, že mě někdo bude muset objevit. Třetí den. Věděla jsem, že je pondělí a říkala jsem si, že jsem dole přežila celý víkend. Bylo mi naprosto jasné, že musím co nejdřív najít vodu. Každý rok zemřou v kaňonu na dehydrataci v průměru 4 lidé. V takovém horku by Linda musela mít velké štěstí, aby přežila další den bez vody. Nos, ústa i kůži jsem měla hrozně vysušené. Linda zoufale pátrala po jakémkoliv zdroji vody, ale ty se v suchém a vyprahlém Grand Canyonu vyskytují jen velmi zřídka. Třetího dne odpoledne se jí naskytnul první nadějný pohled. Před sebou jsem viděla kapat vodu. Nejdřív jsem nevěděla, jestli se mi to nezdá. Nebyla jsem si jistá, co to je, ale bylo to skutečné. Popošla jsem proto blíž a opravdu kámen byl vlhký a Koko začal tu vodu olizovat. Linda našla záchranu. Drobounký pramínek v poušti. Podívala jsem se nahoru, abych zjistila, odkud se ta voda bere. Vytékala ze skály asi 5 metrů nad mou hlavou. Voda však odkapávala mučivě pomalu. Přemýšlela jsem, jak bych mohla tu vodu zachytit.
Tak jsem prohledala tašku. Měla jsem v ní umělohmotné pouzdro na brýle. Byla to jedna z mála věcí, která mi k něčemu byla. Napadlo mě, že když dám pouzdro mezi malé kameny, nakape do něj po nějaké době tolik vody, abych se mohla napít. Než bylo pouzdro plné, uběhla celá hodina. Když máte ústa tak vyschlá, že sotva můžete mluvit, tak na vás vlhkost vody působí blahodárně. Když jsem teď věděla, že mi tahle voda možná zachrání život, cítila jsem nesmírnou radost. Kapky ale Lindě poskytly jen takové množství vody, aby znovu získala ztracenou sílu. Věděla jsem, že teď je pro mě důležité zůstat tam nějakou dobu a dát se trochu do pořádku. Nohy jsem měla oteklé, samý puchýř a byla jsem úplně vyčerpaná. Čtvrtý den. Nalezení zdroje vody, i když jen nepatrného, dalo Lindě novou naději. Když se však následujícího dne podívala do svého deníku, čekalo ji zdrcující zjištění. Měla jsem se vrátit domů až 13. srpna, takže jsem před sebou měla přinejmenším 10 dnů, týden a půl, než si někdo uvědomí, že jsem se ztratila. Na poslední pohlednici své rodině Linda napsala, že se má dobře a dovolenou si užívá. Nikdo nevěděl, že se ztratila. Její jedinou nadějí bylo, že dobrodružný duch, který ji převedl až sem, ji dovede zase zpátky. Pátý den. Teď, když byla schopná nashromáždit několik hltů vody, se Linda rozhodla vydat se od pramínku pryč a pokusit se najít cestu ven z kaňonu. Měla jsem v plánu vypít před cestou co nejvíc vody, abych byla dostatečně hydratovaná. Chtěla jsem se vydat po stezce a zjistit, kam mě dovede. Věděla jsem, že je nezbytné, abych byla vždycky schopná najít cestu zpátky k vodě, protože to byla otázka života a smrti. Šestý den. 7. den. 8. den. 9. den. 10. den. 11. den. Pět dnů se Linda každé ráno vydávala postupně na sever, na jih, na východ i na západ od své základny. Každý den ale končil velkým zklamáním. Každé ráno jsem měla velké plány, jak se vydám po stezce, která mě odtamtud vyvede ven. A pak jsem byla zoufalá, když jsem zjistila, že stezka nikam nevede a že se ten den už ven nedostanu. Linda byla uvězněná v nekonečném bludišti kaňonu a už se obávala, že se odsud nikdy nedostane. Propadala jsem těžké depresi. 12. den. V této těžké době ji hnala vpřed její duševní síla. Už 12 dní přežila bez jídla.
a jen s minimem vody. Její tělo však viditelně strádalo. To není hlad, jako když vynecháte jídlo nebo třeba i několik jídel a začne vám kručet v břiše. Tenhle pocit jsem také měla, ale zase pominul. Její tělo už spotřebovalo veškeré zásoby tuků. Věděla jsem, že hubnu, protože na mě viselo oblečení. Pásek jsem si po pár dnech musela vždy o něco víc utáhnout, aby mi nepadaly kalhoty. Takže jsem věděla, že hladovění si vybírá na mém těle svou daň. Linda neměla vůbec žádné jídlo, jen malé množství vody. Společnost Coco Gina Koko, pojď. bylo to jediné, co jí drželo při životě. Koko, ne! Coco zvrhnul pouzdro, do kterého Linda 2 hodiny sbírala vodu. Vytamej pse! Rozlobilo mě to. Zakřičela jsem na něj a on věděl, že se zlobím. Coco, polekaný Lindiným zlostným výbuchem, zmizel v kaňonu. Cítila jsem se provinile. Koko! Představa, že by tu měla zůstat úplně sama bez svého nejlepšího kamaráda, Lindu vyděsila. Zoufale proto Coca hledala. Koko! Po Coco Ginovi jako by se slehla zem. Koko! Linda se začala obávat, že už ho nikdy neuvidí. Doufala jsem, že až se třeba večer vrátím zpátky k vodě, bude na mě čekat. Koko! Jako bych ho odehnala pryč. Koko! V poledne už bylo jasné, že zmizel na dobro. Byla jsem z toho zničená. Můj jediný kamarád a společník, kterého jsem tam dole měla, je pryč. Zůstala jsem úplně sama. Po 11 studených nocích v divočině se do kaňonu přihnala divoká bouře. Postavila jsem si přístřešek mezi 2 balvany, které ležely v písku. Pozbírala jsem nějaké větve z okolního křoví a udělala z nich malou střížku. Přístřešek ji však před proudy deště moc nechránil. Ani jí neposkytnul ochranu před predátory, kteří se mohou skrývat v okolí. Když jsem se pokoušela usnout, zaslechla jsem nějaké chřestění. Zpozorněla jsem a hodila směrem, odkud zvuk vycházel, pár hrstí písku. Pak jsem zaslechla syčení. Linda měla ze smrtelně jedovatých chřestýšů, kteří by se mohli skrývat v křoví, hrůzu. Nic jiného, než opustit přístřešek, jí nezbývalo. Byla to jedna z nejhorších nocí. Blýskalo se a hřmělo a z nebe se valily proudy vody. Bylo mi hrozně, protože jsem neměla kam se schovat. Seděla jsem venku v bouři, byla mi zima a bála jsem se podchlazení. Linda byla sama a daleko od civilizace. Věděla, že v sobě musí najít duševní sílu, aby dokázala přežít. Začala jsem přemýšlet, jak bych mohla zaměstnat mozek. Nejdřív jsem odříkala růženec a pak jsem si začala zpívat. Potřebovala jsem se něčím zaměstnat, abych dokázala přežít noc.
Třináctý den. Linda se každý den vydávala ze své základny hledat cestu z kaňonu. Dokázala však jít pouhou hodinu. Pak ji přemohla žízeň a musela se vrátit zpátky ke zdroji vody. Pokoušela jsem se držet pod skalními převisy, abych byla ve stínu. A právě pod jednou takovou skálou jsem uviděla láhev. Láhev byla zábleskem naděje. Představovala pro mě přenosnou zásobárnu vody, s níž jsem se mohla vypravit dál od zdroje vody. Nález láhve by mohl znamenat záchranu života. Stačí ji naplnit vodou a pak se může vydat dál a možná tak najde cestu z kaňonu. Trvalo to celé hodiny, kdy jsem nejdřív musela trpělivě čekat, než se naplní pouzdro na brýle a pak vodu opatrně přelévat do láhve od vodky. Čtrnáctý den. Poprvé po 13 dnech měla Linda záblesk naděje, že by mohla z kaňonu uniknout. S lahví plnou vody opustila své tábořiště, rozhodnutá se už nevrátit. Tentokrát měla v plánu dojít co nejdál. Toho dne jsem byla v dobré náladě, protože jsem v sobě cítila odhodlání dostat se pryč. Rozhodla jsem se, že si prostě jen tak nelehnu a nevzdám to. Bylo mi 25 let a měla jsem ještě velký kus života před sebou. Tolik jsem toho ještě chtěla zažít. V tu chvíli prostě nepřicházelo v úvahu, že bych to vzdala. Moje vůle žít byla silnější. Po 2 dnech putování však zůstala i nadále uvězněná na dně kaňonu, odkud není kvůli strmým skalním stěnám nic vidět. Napadlo mě, že kdybych vylezla nahoru na skálu, měla bych lepší výhled a možná bych uviděla směr, kterým se vydat. Lezení na skály je nebezpečné, ale byla to jediná možnost, jak najít cestu zpátky do civilizace. Riskovala jsem, že se zřítím a zlomím si kotník nebo něco podobného. Neuvědomila jsem si, jak jsem po tak dlouhém hladovění slabá a taky koordinace pohybů byla podstatně horší než normálně. Hledala jsem úchyty pro nohy a ruce a kromě toho se mi na zádech houpala taška s lahví vody, takže jsem musela být opatrná. V jediném okamžiku byla životně důležitá zásoba vody pryč. Už jí nezbývalo nic, co by ji ve spalujícím žáru Grand Canyonu udrželo při životě. Zlobila jsem se na sebe a říkala jsem si, co teď?
Jsem daleko od svého zdroje vody. O jedinou láhev, kterou jsem měla, jsem přišla. A jsem zase tam, kde jsem byla. Přestože se mi láhev s vodou rozbila, byla jsem odhodlaná dostat se nahoru na skálu, abych měla výhled po okolí. Když se však Linda konečně dostala na vrchol, zjistila, že její snaha byla k ničemu. Opravdu byl odtud lepší výhled než ze dna kaňonu. Všude kolem mě se ale donekonečna táhly postranní kaňony a v dohledu nebylo nic, co by vypadalo jako nějaká známka civilizace. Jen nekonečné skalní útvary bez jakéhokoliv výraznějšího krajinného prvku, kterého by se člověk mohl zachytit. Linda však poprvé po dlouhých dnech zjistila, že v kaňonu není sama. Uviděla jsem divoké koně a napadlo mě, že když dole žijí zvířata, musí tam být i voda. Další nadějná myšlenka byla, že když jsou tu koně, možná tu budou i lidé, kteří je nahánějí dohromady. Toto zjištění dalo Lindě novou naději. V takové situaci napadne člověka ledaco zbláznivého. Třeba, že bych mohla jednoho z těch koní chytit a vyjet na něm z kaňonu. Uvědomila jsem si ale, že je to nesmysl, protože by mě nenechali se k sobě přiblížit. Taky když jsem byla asi 15 metrů od nich, začali utíkat. Linda byla opět sama. Ale pak objevila něco nečekaného. Byly tam louže vody. Vzpomínám si, jak jsem se do nich dívala a viděla v nich plavat nějaký drobný hmyz, ale řekla jsem si, že nemám na vybranou a musím to vypít, protože to je jediná možnost, jak přežít. Voda měla nahořklou chuť, ale byla to tekutina a věděla jsem, že díky ní přežiju další den. Během noci Linda střídavě usínala a probouzela se. Ve spánku ji pronásledovaly děsivé sny a strach. Zdálo se mi o zvířatech, jak přicházejí ke mně a žerou mi oči. Pomoc! 18. den. Silně podvyživená Linda snila o tom, jak utišit hlad. Začala jsem myslet jen na jídlo. Seděla jsem na balvanu, vymýšlela jsem si jídelní lístky a zapisovala si je do deníku. Pečená žebírka s opečenými bramborami na cibulce se slaninou, salát a květák s holandskou omáčkou. V duchu jsem si pochutnávala na všech jídlech, která jsem si zapsala. Devatenáctý den. Jak jsem tam tak seděla a odpočívala, Bůh ví, proč jsem se rozhodla, že si vykartáčuju vlasy.
Po téměř 3 týdnech strávených v divočině Linda konečně zaslechla zvuk, po kterém tolik toužila. Slyšela jsem svištění vrtule a věděla, že je to někde blízko. Když se Linda nevrátila v Pittsburghu do práce, její rodina si uvědomila, že se asi ztratila. Její poslední pohlednice pro ně byla důvodem, aby požádali o letecké pátrání v Grand Canyonu. Pomoc! Tady! Pomoc! Pomoc! Posádka helikoptéry však Lindu z tak velké výšky neviděla. Byla jsem zoufalá, že mě nezahlédli, ale bylo mi jasné, proč. Linda si uvědomuje, že pokud ji v rozlehlém kanionu nedokáží zahlédnout z helikoptéry, je pravděpodobné, že ji nikdo nikdy nenajde. V té době se do pátrání zapojili i Lindin bratr s manželkou. Když dorazili na parkoviště, odkud Linda vyrazila, naskytl se jim pohled, který je naplnil zlou předtuchou. To je její auto, viď? Jo. Lindino auto bylo vykradené, ale stálo na stejném místě, kde ho před téměř 3 týdny zanechala. Řekli nám, že jestliže se Linda ztratila dole mezi kaniony, je prakticky vyloučené, aby byla naživu. A nebylo ani moc pravděpodobné, že se nám podaří najít její tělo. Byla to dost ponurá výprava. Děsivé na ní bylo, že všechny kaniony si byly hrozně podobné a nebyly nijak označené, až občas na nějakou dřevěnou ceduli. Dostali se na stejné rozcestí, kde Linda špatně zabočila doprava a zamířila do divočiny. Kudy myslíš? Nevím. Řekl bych asi tudy. Lindin bratr se švagrovou se vydávají na cestu k vesnici Supaj. Tedy dál od oblasti, kde se nacházela ztracená Linda. Měla jsem o Lindu strach. Bála jsem se, že nemá moc velkou šanci na přežití, když se ztratila v tak odlehlé pustině. Linda, která je teď fyzicky i psychicky zcela vyčerpaná a nebezpečně dehydratovaná, se vzdává veškeré naděje, že odsud vyvázne živá. Měla pocit, že jediným vysvobozením je pro ní smrt. Nakonec už jsem jen chtěla najít místo, kde bych mohla v klidu usnout a doufala jsem, že ve spánku umřu. Říkala jsem si, že tohle už je opravdu konec. Vzpomínám si, jak jsem si říkala, že kdybych mohla umřít ve spánku, byla by to ta nejkrásnější smrt. Říkala jsem si, že když se odtamtud nedostanu, moji rodiče se nikdy nedozví, co se mi vlastně stalo. Moje matka přišla o bratra, když byl ještě malý. Zažila v mládí několik tragických událostí. Proto pro mě bylo hrozné pomyšlení, když jsem si představila, jaký zármutek jí způsobím. Po 19 dnech boje o život Linda svůj zápas už vzdávala.
20. den. Zaslechla jsem hlasy, ale nevěděla jsem, jestli je to jen výplod mojí fantazie, nebo jestli jsou skutečné. Čtyři indiáni z místní vesnice si všimli lidských stop v místech, kam žádní turisté nechodí. A s použitím tradičních stopařských metod se jim v bludišti kaňonů podařilo ztracenou Lindu najít. Podle výrazu jejich tváří jsem poznala, jak jsou překvapení, že mě našli naživu. Měla jsem hroznou radost. V indiánské vesnici na ně čekal její bratr s manželkou. Vypadala zároveň báječně i příšerně. Vypadala jako kostra potažená kůží. A od načervenalé hlíny v kaňonu byla celá cihlově zbarvená. Byl to snad ten nejkrásnější pocit na světě. Všichni tři jsme se objali, dali jsme hlavy k sobě a vlastně jsme jen kvíleli. Slzy nám tekly proudem. Na Lindu však čekalo ještě jedno překvapení, které jí udělalo nesmírnou radost. Místní lidé našli v kaňonu i Coco Gina. Když jsem ho zase uviděla, byla jsem strašně šťastná. Bylo toho hodně, co jsem udělala špatně. Opravdu hodně. A dodnes nechápu, jak je možné, že jsem navzdory všem těm velkým chybám přežila. I přes prožité útrapy se Linda úplně uzdravila, vdala se a vychovala děti. Myslím si, že tehdy prostě ještě nenastal můj čas, což jsem kdesi uvnitř věděla. Zachránila mě moje urputnost a obrovská chuť žít. České znění připravilo Centrum převzatých pořadů Česká televize 2012.